Žádný spěch, žádný shon. Jen pohoda a čerstvý vzduch. Pokud hledáte skutečnou oázu klidu v náručí přírody, je to právě tohle kouzelné místo. Vítejte ve Velké Javorské. Aktuálně vám zde nabízíme působivé stavení s nepřeberným množstvím vzpomínek. Stačí se zde posadit na lavičku před domem a okamžitě na vás dýchne nejen historie stavby a místa, ale i opravdová venkovská atmosféra. Není pochyb, že tato nemovitost může být vaším vysněným domovem nebo ideálním místem pro rekreaci, kam se budete s láskou vracet z rušného a uspěchaného velkoměsta. Pozemek má celých 3504 metrů čtverečních a zaručeně zde budete mít dostatek soukromí. Tato velká zahrada může sloužit nejen k pohlazení vaší duše, ale i k užitku. Příroda v okolí vám zase nabídne spoustu zajímavých míst pro potřebný relax a vnitřní klid. Ať už při procházkách s mazlíčky, nebo při houbaření, které k tomuto prostředí neodmyslitelně patří. Užitná plocha domu je více než 200 metrů čtverečních. To je dostatek prostoru nejen pro velkou rodinu, ale i pro zázemí vašich koníčků. Mnohým z nás se zapsala do duše jemná letní komedie Na samotě u lesa. A na tomto místě ji v mnoha ohledech můžete zažít na vlastní kůži. Neváhejte kontaktovat makléře. Tohle místo vám vezme dech.